Audiotéka uvádí audioknihu Simona Skeroua Británie. Celožily Ludmila Havlíková a Tomáš Havlík. Čte Marek Holý. Kapitola první. Říjen 52 našeho letopočtu. Co ty na to? Zeptal se prefekt Kato a zadíval se ze svahu hory na opevnění, které se rozkládalo na dně údolí. Nepůsobilo sice ani zdaleka tak ohromujícím dojmem jako rozlehlé pevnosti zbudované na vrcholech kopců, jež výdal na jihu Británie, ale bylo zřejmé, že si na něm deceanglové dali záležet. Opevněná osada stála na vyvýšeném místě jen kousek od koryta řeky, svižně protékající údolím. Hliněný obraný val, zakončený masivní palisádou, byl obehnaný hlubokým příkopem. U masivních bran na obou koncích osady hlídkovali vojáci a bedlivě sledovali celé údolí. Kato odhadoval, že za opevněním určitě stojí několik stovek obydlí. Kromě toho si všiml i mnoha ohrad se zvířaty a také jakéhosi hloučku stanu. Ve skutečnosti šlo ozděné sípky zakryté plachtovinou, v nich se skladovalo obilí. Vedle katona ležel centurion makro a mhouřil oči proti slunci, které dopadalo na jeho vrázčitou tvář, a zaplavovalo údolí zlatavou září, jež dodávala lesk polím pokrytým strništěm i tmavě zeleným větvím borovic rostoucích na svazích po obou stranách osady. Oba důstojníci byli prostovlasí, protože si předtím sundali přilby a nechali je uhlídky čekající na opačné straně hřebene. Téže hlídky, která předcházejícího dne ohlásila, že se v osadě děje cosi zvláštního. Díky nenápadným hnědým plášťům, které měly přehozené přes ramena a obezřetnému postupu terénem, se oběma římanům podařilo nepozorovaně proniknout až k místu, z něhož měli dobrý přehled o přípravách, jež podnikli válečníci kmene Deceanglů. Zkušený veterán Makro na okamžik stiskl rty a pak prohlásil Mně to připadá jasný. Schromáždili tu chlapy z přilehlých vesnic. Vidíš tu chátru vedle koní. Kousek od té haldy kopí a štítů. Jednoho takového maníka si koupíš za deset denárů. Určitě tu nejsou kvůli tomu, že se chystají vyrazit na lov. Na okamžik se odmlčel a rychle odhadl sílu nepřátel. Nemůže jich být víc než pět nebo šestset. Nepředstavují pro nás žádný nebezpečí. Mladý prefekt přikývl. Jeho přítel měl pravdu. Posádka pevnosti, do níž byly oba předěleni, vzdálené asi 10 mil na východ, se stávala ze dvou jednotek pod Katonovým velením. Makronovi legionářské kohorty ze 14. legie a jeho vlastní pomocné kohorty známé jako Krvaví havrani, podle znaku na jejich standardě. Krvaví havrani byli donedávna výhradně jezdeckou jednotkou. Ale během bojů na hornaté západní hranici provincie ztratili mnoho koní. Vícviková základna v Luntu se sice usilovně snažila dodávat jim nová zvířata, ale na uspokojení potřeb celé armády jich stále měla příliš málo. A tak polovina příslušníků Katonovi kohorty sloužila jako pěšáci. Krvaví havrani teď byli přiděleni společně s Makronovou jednotkou do jedné z předsunutých pevností střežících hranice císařovy nové provincie. Stavy obou jednotek mezi tím doplnili noví rekruti. Takže nyní měli téměř stejnou sílu, jako když zahajovali tažení proti horským kmenům. Se čtyřmi stovkami legionářů a stejným množstvím mužů v pomocné kohortě, jim od domorodých válečníků schromáždujících se v osadě nehrozilo téměř žádné nebezpečí. To logicky vyvolávalo otázku. Co tedy mají za lubem? Zeptal se Kato, poté co si vyměnil se svým podřízeným výmluvný pohled, z něhož pochopil, že se Macronovi myšlenky ubírají stejným směrem jako jeho úvahy. Pošlu s legátovi. Je pravděpodobné, že se něco podobného děje i poblíž dalších pevností. Znamenalo by to, že druidové jsou zpátky na scéně a nás znovu čekají potíže. Ah, šemejdi. Sykl Makro. Skurvený druidové. Ta banda ježetejch dětků se snad nikdy nevzdá, co? Je to jejich země, Makrone. A jsou to jejich lidé. Myslíš, že bychom se na jejich místě chovali jinak? Bejt na jejich místě my, pane. Legím by se vůbec nepovedlo vkročit na tenhle ostrov. Kato se musel už klímnout nad centurionovým přehnaným sebevědomím. Máš sice obdivuhodnou důvěru v naše bojové schopnosti, ale mrzí mě, že se neumíš vžít do pocitů našich nepřátel. A jakýkoliv zbytek soucitu s těma chlupatejma barbarama jsem už dávno hodil za hlavu. Zhruba tehdy, když si nedokázali dát dohromady dvě a dvě a uvědomit si, že nás nikdy neporazí. Několikrát se jim to skoro povedlo. Mak rozvedl obočí. Aha. Když to říkáš, pane, a jejich odpor ani na okamžik neochabl, dodal kato a vzdychl. Od vylodění naší armády uběhlo už skoro deset let, ale nám se novou provincii stále nedaří zajistit. Jak by taky mohlo, když ani s těmi Brity, které považujeme za své spojence, nezacházíme o moc líp než se zvířaty? Jeho přítel mu věnoval otrávený pohled. Nebylo to poprvé, co slyšel Katona takhle mluvit. Přičítal to prefektově zálibě v řecké filozofii a s ní spojenému sklonu posuzovat každý problém až příliš zevrubně. Řekům tohle rozumování nijak zvlášť nepomohlo, pomyslel si. Její země se tak jako tak stala římskou provincií, stejně jako se jí jednoho dne stane i celá Británie. Makro si odkašlal a teprve potom pokračoval. No, až se přestanou chovat jako zvířata a přijmou naše způsoby, začneme s nima zacházet líp. Nejdřív si ale musíme zjednat pořádek a ukázat jim, kdo tu velí. Prohlásil a ukázal palcem k opevněné osadě. A druidům ze všeho nejdřív. Ujišťuju tě, že až přibijeme posledního z nich na kříž a necháme ho tam hnít, dost nám to usnadní práci. No, to možná ano, připustil Kato. Makronova nenávist vůči druidským kněžím měla své opodstatnění. Kmenová království na ostrově byla rozdělená na dva tábory, z nichž jeden uzavřel spojenecké smlouvy s Římem ještě předtím, než na břehu stanul první legionář. Všechna však měla druidy v úctě a nebyla imunní vůči jejich naléhání, aby se domorodí obyvatelé postavili proti cizím dobyvatelům. Kato věděl, že řada kmenů, které se navenek poddali Římu, stále vkládá v druidy a v jejich pokračující vzdor velké naděje. Mnoho jejich válečníků proklouzlo přes hranice do zdejších hor a posílilo řady těch, kdo doposud nesložili zbraně. Celou situaci ještě zítřovala nedávná smrt provinciálního guvernéra Ostoria, který byl do Británie přidělen již jako zkušený letitý velitel. Až příliš letitý, jak se nakonec ukázalo. Vypětí spojené s bojem proti horským kmenům ho vyčerpalo natolik, že se během jednoho setkání se svými důstojníky zhroutil a o necelý měsíc později zemřel. Jeho smrt přišla ve velice nevhodnou dobu. Krátce se předtím se totiž legiím konečně podařilo těžce vybojovat vítězství nad britskými válečníky. Jejich velitel Karakatus byl zajat a poslán i se svou rodinou do Říma. Zdálo se, že bojový duch jeho stoupenců je zlomený. Jenomže pak zemřel guvernér Ostorius a druidové toho okamžitě využili. Začali jeho smrt vykládat jako zvláštní znamení. Římané jsou prokletí a britské kmeny musí vytrvat v boji, nebo tím k tomu udělili požehnání jejich bohové. Následné útoky na pohraniční pevnosti a množící se přepady hlídek a zásobovacích kolon přinutili římskou armádu k ústupu do oblasti, která hraničila s územím Silurů, Ordoviků a Deceanglů a jejíž obrana nebyla tak náročná. Postavení Římanů navíc podkopávala skutečnost, že vojsko dosud nemělo jednoznačného velitele. Nový guvernér se měl ujmout svého úřadu nejdříve na jaře. A k tomu ještě přibyl tento čerstvý důkaz, že se Britové šikují k dalšímu útoku. Už jsem viděl dost, prohlásil Kato. Jdeme. Oba důstojníci se pomalu odplížili zpět mezi stromy, ale jakmile je zahalilo bezpečné šero, napřímili se a upravili si pláště a opasky smeči. Větve stromů nad nimi už schazovaly listy. V okolním porostu převládaly různé odstíny červenohnědé a žluté barvy a když se do něj opřel lehký vánek, křehčí listy byly rázem pryč. Kato vyšší a štíhlejší z obou římanů se zachvěl. Vůbec se mu nelíbila představa, že prosedí dlouhé zimní měsíce v pevnosti, již jakýsi vtipálek ze štábu zesnulého generála. Pojmenoval Imperatoris Stultitiam, císařova pošetilost. Šlo o jednu z řady legrácek, které se nakonec všeobecně ujali, takže teď byla pevnost uváděna pod tímto názvem i ve všech úředních dopisech. Zimní počasí bývalo nevlídné na celém ostrově, ale chlad a vlhko, jaké panovaly ve zdejších horách, byly takřka k nevydržení. Katonovi se stýskalo po pohodlí Itálie a po jejím vlídném podnebí. Mnohem důležitější však pro něj bylo vědomí, že tam na něj v domě, jež si v Římě koupili, čeká jeho žena, která už touhle dobou určitě přivedla na svět jejich první dítě, na něž se tak těšili. Kato od ní nervózně očekával dopis, který ho snad konečně zbaví starostí. Než se však situace v Británii uklidní natolik, aby mohl zažádat osvolení k návratu do Říma, potrvá to ještě řadu měsíců, možná i let. Proto se nedávno rozhodl, že požádá Julii, aby přijela na ostrov za ním. V nové provincii se už rychle rozrůstala první města, která sice nepůsobila nějak výstavně, ale poskytovala dostatek pohodlí, navozujícího při nejmenším zdání civilizovanosti, již se vyznačoval zbytek říše. Bude se tak moc výdat s Julí daleko častěji než dosud a konečně si vychutná aspoň trochu rodinného života, po něm štoužil od okamžiku, kdy mu Julia oznámila, že čeká dítě. Makro před ním stoupal vzhůru po zalesněném kopci a pod nohama mu přitom šustělo spadané listí a tiše praskaly tenké větvičky. Zakrátko dorazili na plochý vrchol, ale hned za ním zase začali sestupovat po opačném svahu k cestě, kde na ně čekal oddíl jezdců z pomocné kohorty. Díky tomu, že je teď od nepřátel odděloval kopec, odvážili se oba důstojníci konečně promluvit nálaz. Vážně si myslíš, že se na nás chce ta chátra vrhnout ještě před příchodem zimy, zeptal se makro, kato po krátkém zamýšlení přikývl. Je to dost pravděpodobné. Druidové mají určitě v plánu udeřit co nejrychleji, dokud jejich lidé ještě oslavují Ostoriovu smrt. Dost nám to stíží práci, ale podle mě sotva zaútočí takovou silou, aby nás vyhnali z hor. Chvála bohům, že už nemají v čele Karataka. Jo, to máme kurevský štěstí, Zabručel Makro. Ten šmejt měl v zásobě víc triků, než nejprohnanější děvka. Kato pobaveně zvedl obočí. To je barvité přirovnání. Makro si odplivl na zem. A protože jsme to my, nedostaneme za jeho dopadení žádnou odměnu. Přitom jsme ho lapili ne jednou, ale hned dvakrát. A jenomže všecky zásluhy nám sebere nějaký jiný podělaný šťastlivec. Kato dobře rozuměl přítelově za hořklosti. Bylo to nespravedlivé, ale mnohaletá služba v armádě ho poučila, že vojáci se jen málo kdy dočkají odměny, kterou si zaslouží. Zvlášť, když je poblíž nějaký protřelý politik připravený přisvojit si cizí úspěchy a prohlásit je za vlastní. Jak asi Karataka přivítají v Římě, až ho tam přivedou v řetězech, pokračoval Makro. A ah, snad s ním naložej stejně jako kdysi Cézar s tím Galem. Vercigentorigem? Jo, s tím. Kato si v duchu připomněl náčelníka galského kmene Arvenů, který se před sto lety postavil Juliu Cézarovi. Po porážce v bitvě u Alesie upadl do zajetí a několik let pak strávil v kopce v římském podzemí. Nakonec byl vyveden do ulic města jako ústřední postava Césarova triumfu a popraven zardoušením. Byl to nedůstojný konec znešeného nepřítele pomyslel si Kato. Doufal, že císař Claudius takovou potupnou, bídnou smrt Karatakovi nepřipraví. Vůdce britských vzbouřenců bojoval proti Římu udatně a vytrvale a zasloužil si úctu svých nepřátel, ať už si o tom Makro myslel cokoliv. Doufám, že ne. Makro se po Katonovi ohlédl a probodl ho jízlivým pohledem. Že by z toho urozenýho Barbara litoval? Kato se pousmál. Hm, dalo by se to tak říct. No, doprdele, kdy konečně dostaneš rozum, mladý? Na jedné straně jsme my, a na druhé oni barbaři, který stojí v cestě Římu a našemu osudu. Když budou mít rozum, tak nám tu cestu uvolnějí. A když ne, jenom tím dokážou, že jsou pitomci. Na lítost není v tomhle světě místo. To je jediná věc, kterou v naší práci potřebuješ vědět. Kato pokrčil rameny. Řada lidí by zřejmě nad takovým neformálním rozhovorem mezi centurionem a jeho velícím důstojníkem pozvedla obočí. Ale oba muži spolu sloužili bok po boku už deset let, od té doby, co Kato vstoupil do legií. V soukromí spolu debatovali stejně nenuceně jako v raných letech a Kato si toho nesmírně cenil. Považoval za výhodu, že má vedle sebe přítele, na něhož se může spolehnout a který s ním mluví naprosto upřímně a ne člověka, jenž by jenom slepě plnil jeho příkazy. A kromě toho, pokračoval Makro, myslíš, že by ti tu tvou laskavost někdy oplatili? Že by je to třeba jen napadlo? <těk> ani náhodou. Nemůžou nás ani cejtit a kdyby mohli, šmahem by nám všem podřezali krky. Jediný lidi, co věřejí, že tady žijou nějaký vznešený barbaři, jsou ty zženštilí pisálkové v Římě, co zaznamenávají jejich krvavý skutky. Nic takovýho jako vznešený barbaři neexistuje. Jenom barbaři. Myslím, že si na mě s vodopádem těchto argumentů vyrukoval už dříve. Co kdyby mi teď prokázal laskavost a ušetřil si dech? Makro našpolil rty a svraštil obočí. Jak je, libo prefekte. Připomínka Katonovi hodnosti svědčila o tom, že je makro dotčený a tak mladý prefekt jen tiše vzdychl a beze slova následoval svého staršího přítele. Nedaleko před sebou spatřili mezi stromy světlejší prostor a zakrátko se ocitli na cestě vedoucí lesem. Zastavili se celý udýchaní a rozhlédli se napravo i nalevo, ale po vojácích, které sem sebou vzali z pevnosti, nebylo ani památky. Tohle místo vůbec nepoznávám, zamumlal Kato. Předtím jsme určitě vyrazili odinut. Muselo to být o kus dál. Kterým směrem? Kato zvedl hlavu k vrcholu kopce a spatřil několik skalních převisů, kterých si všiml již dříve. Doleva, pojďme. Křepce vykročili po cestě lemované po obou stranách stromy, mezi jejich žvětvemi se proháněl vítr. Zakrátko se cesta stočila po úbočí kopce a asi po padesáti krocích se před oběma důstojníky objevila hlídka. Jezdci čekali vedle svých koní a jeden z nich držel kromě vlastního hřebce také dvě zvířata obou důstojníků. Pláště a boty všech mužů i boky koní byly potřísněné bahnem. Jakmile Dekurion Miro spatřil oba své nadřízené, uvedl jezdce do pohotovosti, tak aby mohli okamžitě vyskočit do sedel. Měl jsi pravdu, dekurione, řekl Kato, když dorazili k hlídce. Máme zaděláno na problém. Miro pokýval hlavou. Ulevilo se mu, že jeho velitel má na situaci stejný názor jako on. Tvoje rozkazy, pane? Zpátky do pevnosti. Jakmile tam dorazíme, popíšeme legátovi všechno, co jsme viděli. Miro k němu upřel tázavý pohled. A co s tím podle tebe kvintátu udělá? Do toho, jak se legát rozhodne, nám nic není dekurione. Odpověděl Kato, vyhoupl se do sedla a zavelel: "Na koně!" Muži okamžitě splnili jeho rozkaz, takže se pak chvíli ozývalo hlasité supění skřípot kůže a odfrkávání statných zvířat. Jakmile všichni uchopili otěže a uložili oštěpy do pouzder na sedlech, Kato mávl rukou vpřed a pobídl svého koně do klusu. Úzká cesta před nimi je zpočátku přiměla jet v řadě za sebou, ale po chvíli se les kolem nich rozestoupil a tak dál už pokračovali otevřenou krajinou bez omezení. Makro postupně dohonil prefekta a zařadil se vedle něj. Musíme kluky připravit k pochodu, pane. Pro případ, že kvintátus nařídí, aby jsme vyrazili na cestu. Uvědomuju si to, Chci, abys sestavil úplný přehled všech našich zásob. Pokud nám bude něco chybět, zažádám o to na velitelství. Nechci zažít stejnou lapáli jako na začátku roku. Makro chápavě přikývl. Obě jednotky jim škato velel, měli tehdy za úkol hlídat vozy s veškerými zásobami, ale příslušný důstojník odsunul jejich žádost o novou výstroj až na úplný konec pořadníku. Potřebné vybavení dostali teprve poté, co Kato zahnal zásobovacího důstojníka do úzkých a důkladně ho spražil. Jestliže britové kvintáta přinutí znovu vytáhnout do pole, krvaví havrani i makronovi legionáři musí být náležitě vybavení a mít dostatek zásob, aby zvládli náročný boj v horách. Náhle Kato z prutka zvedl ruku a zůstal stát na místě. Než však makro stačil zareagovat a zastavit svého koně, zvíře ušlo ještě několik kroků. Zatímco ostatní jezdci rovněž zastavovali, Kato se předklonil v sedle a pozorně se zadíval na skalní výběžek, který se rýsoval nad cestou kousek před nimi. Co se děje, pane? zeptal se Makro. Tamhle se něco hýbe. Mezi těmi skalisky někdo je. Makro se upřeně zadíval na totéž místo jako prefekt a pod chvíli si odfrkl já tam... Než však stačil dokončit větu. Mezi skalami se napřímila štíhlá postava oblečená do tuniky a napnula luk. Makro instinktivně zajel rukou k jilci meči, ale hned na to se zarazil a pohrdavě se ušklíbl, protože si uvědomil, že proti ním stojí jen jakýsi vyzáblý mladíček. Koukej zmizet, než ti vypráskám kožich. Římští vojáci z nich šrázem opadlo napětí, se nervózně zachechtali. Mládenec však vzdorovitě vykřikl, co si v místním jazyce a vystřelil. Jeho šíp zamířil obloukem k jezdcům a zmizel v trávě po straně cesty. A drzoun jeden, odfrkl si makro. Než toho zmetka zajmeme, ukážu mu začít toho loket, prohlásil a sprutka vyrazil ke skalnímu výběžku za povzbudivého povyku několika vojáků. Hoch mezi tím vytáhl další šíp, přiložil ho k tětivě a namířil na Římana a jeho klusajícího koně. Kato zvedl pokrčenou dlaň ke koutku úst a zavolal na svého přítele, aby ho varoval. Makrone, pozor! Druhý šíp vzlétl do vzduchu a Kato okamžitě poznal, že tentokrát mladík buď mířil přesně, anebo měl jenom štěstí, což bylo pravděpodobnější vzhledem k tomu, že se jeho cíl pohyboval. Makro sebou sedl škubl a předklonil se, aby si prohlédl nohu zatímco jeho kůň zpomalil do lehkého klusu a nakonec úplně zastavil. O do prdele, ten malej neřád mě trefil, vyhrkl a z jeho tónu zaznívalo spíš překvapení než bolest. Kato okamžitě pobídl svého koně. Chlapec stál na skalním výčnělku nad nimi, ústa pootevřená údivem nad tím, co se mu podařilo. Po chvilce napjatého mlčení spustil ruku s lukem podél těla a dal se na útěk. Za ním, zaborácel dekurion Miro. Kato dojel k Makronovi, zastavil se vedle něj a okamžitě si všiml dříku vyčnívajícího z krátkých kožených kalhot, které centurionovi zakrývaly sténa. Krev příštící z rány mu stékala po noze a kapala na cestu. Makro nechápavě zavrtěl hlavou Horstce se ušklíbl a procedil skrz zaťaté zuby Ten malý mizera si uměl vybrat správnou chvíli. Měl zprdele kliku. Kato se svezl ze sedla, přistoupil k němu a prohlédl si jeho zranění. Když zjistil, že makro stále silně krvácí, všechno se v něm sevřelo. Zároveň vnímal tmavé obrysy svých jezdců, vedených Mironem, kteří projeli kolem něj ve snaze chytit mladého domorodého lučištníka. Zachoval však chladnou hlavu a nejdříve zavolal na Mirona. Nekurione! Nechte toho kluka být! Vraťte se všichni naspátek! Jezdci neochotně zanechali pronásledování a zůstali stát na místě s očima upřenýma naprchajícího chlapce, který mrštně kličkoval mezi skalami směrem k vrcholu kopce. Stíhat ho by bylo pošetilé. Mladík se mazaně držel v terénu, jenž byl pro koně nesízný a i kdyby ho římané pronásledovali po svých, jejich výstroj by je zatěžovala natolik, že by jim stejně uprchl. Kato se znovu otočil ke svému příteli. Musíme to krvácení zastavit, Makrone. Nevypadá to dobře. Na toho jsem si všiml taky. Kato se zhluboka nadechl. Víš, co teď musím udělat. Tak si pospěš. Dobře. Kato sevřel dřík v levé dlani a spevnil celou paži. Pravou rukou pak uchopil šíp o kousek výš a napnul všechny svaly v těle. Připravený? Na tři. Makro přikývl a zvedl oči vzhůru. Jedna, bez dalšího počítání, pak Kato přelomil dřík, jeho přítel sedící v sedle zavil bolestí a probodl ho pohledem. Ty mizerný podvodníku, eh, pane, Spod zbytku šípu zabodnutého do centurionovy nohy se okamžitě vyřinula krev. Kato si rychle sundal z krku šátek, jeden cíp zasunul Makronovi pod stehno a druhý dvakrát ovinul kolem tak, aby se vyhnul čnějícímu zbytku dříku. Byl to jen provizorní obvaz, ale stáhl jim Makronovi nohu tak pevně, jak to bylo momentálně možné. Zatímco svazoval konce šátku do uzlu, začaly se na látce objevovat tmavě rudé skvrny. Podej mi ještě ten svůj, řekl a natáhl k Makronovi ruku. Centurion si rozvázal šátek ze své mohutné šíje a podal ho Katonovi, který jej použil k dalšímu ovazování nohy. Rána však krvácela dál. Prefekt věděl, že je zle. Makro ztrácel příliš mnoho krve a navíc velice rychle. Musel svého přítele dostat co nejrychleji do pevnosti, aby ho ošetřil posádkový lékař. Mirone, Chci dva tvé muže tady k centurionovi, ať se k němu postaví každý z jedné strany a udržují ho v sedle, aby nespadl. Dva muži okamžitě zaujali místa po Makronově boku, ale zraněný centurion rázně zavrtěl hlavou. A nepotřebuju žádný podělaný chůvy. Zvládnu to sám. Buď sticha a dělej, co se ti řekne. Usadil ho kato, vyšvihl se do sedla a uchopil otěže. Pohled vzhůru mu prozradil, že mladík, který je už onotný kus předběhl, se teď zastavil, otočil se k ním čelem a častoval je urážkami, vykřikovanými pronikavým hlasem, jenž se odrážel od okolních skal. Katonovi došlo, že chlapců vřev určitě vyvolá pozdvižení v osadě a že se za římskou hlídkou, co nevidět, vydají tamní bričtí válečníci. Musíme okamžitě odsud zmizet, prohlásil. Při pohledu na Makrona se ho však zmocnila nervozita. Jeho přítel ztratil tolik krve, že se kymácel v sedle a pokoušela se o něj závrat. Zakrátko se Katonova nervozita proměnila ve strach. Bál se, že vinou téhle hloupé šarvátky a mladíkova vydařeného zásahu šípem přijde o svého nejlepšího přítele. Všechno se v něm bouřilo při pomyšlení, že by Makrona nakonec připravil o život nějaký vyzáblý mladíček, když se to předtím nepodařilo ani těm nejudatnějším nepřátelům Impéria. To by byla nepředstavitelná ironie osudu. Do hajzlu. Do Zamumlal Kato při pohledu na Centuriona, který se mu mátožně díval do očí. Ne ty, ne teď a ne tady. Ať tě to ani nenapadne, zamručil Makro. Opovaž se dělat si kvůli tomu hlavu, mladej. Kato přikývl a otočil se k dekurionu Mironovi. Zpátky do pevnosti. Za žádnou cenu nezastavovat. Jedeme. Kapitola druhá Položte ho na stůl, nařídil lékař, když Katonovi vojáci prošli dveřmi do nevelké ošetřovny přiléhající k velitelství. Makro mezi nimi vysel, jako by z něj úplně vyprchal život. Paže měl přehozené přes jejich ramena, byl sotva přivědomý a hlava se mu bezvládně kymácela ze strany na stranu. Když Kato viděl jeho bledý obličej a nepřítomný výraz, zachvátila ho hrůza. Venku se smrákalo a trubka právě ohlašovala střídání hlídek Každodenní rutina v pevnosti pokračovala bez ohledu na drama které se začalo odehrávat poté, co hlídka projela tryskem hlavním branou. Pausinus byl jedním z mála posádkových lékařů kteří nepocházeli z Řecka nebo z některé východní provincie kde žilo mnohem víc lidí s lékařskými znalostmi než v Římě Během normální vojenské služby absolvoval výcvik na Ranhojiče a potom postoupil na svůj nynější post, kde působil již řadu let a získal spoustu zkušeností s ošetřováním bojových zranění, úrazů a nemocí. Na jednom konci lékařského stolu měl položený úzký kožený podhlavník, na nějž si jeho pacienti mohli položit hlavu. Mironovi muži vyzvedli makrona na tvrdou desku a Kato pak ustoupil stranou, aby se pausinus mohl pustit do práce. Sundejte mu postroj a zbroj boty taky, nechte mu jenom tuniku. Zatímco vojáci plnili lékařovi pokyny, makro tiše láteřil a střesoucími se víčky pomalu otáčel hlavou zprava doleva a zase naspátek. Pausinus mezi tím vytáhl brašnu s lékařskými nástroji, vylovil z ní několik kousků a rozložil je na stoličku vedle stolu. Jakmile měl všechno připravené, zavolal na jednoho ze zdravotníků, aby mu přinesl plátěné obvazy, ocet a truhlu s bylinami. Pak přistoupil k oknu uležícího ležícího Makrona a otevřel ho do kořán, aby vpustil do místnosti co nejvíc světla. Uhněte mi z cesty, přikázal katonovým mužům odstupte od toho stolu, dodal a pak kývl na jejich mladého velitele. A ty samozřejmě ne, pane, snaž se ale držet stranou, ano. Kato přikývl a stoupl si tak, aby viděl přítelovu pobledlou tvář, ale nepřekážel lékařovi ani jeho pomocníkům. Jakmile Makro zůstal ležet na stole jenom v tunice, Pausinus sejmul zakrvácené šátky, jimiž měl centurion ovázanou ránu a hodil je do dřevěného vědra pod stolem. Chvilku si zblízka prohlížel zbytek dříku trčícího ze stehna, ale potom se napřímil a oslovil přímo Makrona. Musím ti rozříznout kalhoty, jinak se k tomu zranění nedostanu. To ne, namítl Makro ochable. Zrovna mi v nich začínalo být příjemně. No to je smůla. Utrousil pausinus, vzal ze stoličky malé nůžky a pomalu rozstřihl koženou nohavici až k zabodnutému šípu. Opatrně ho obkroužil a pokračoval až k boku svého pacienta. Nakonec oba díly kůže roztáhl a odlepil je od pokožky. Okolí mokvající rány v níž vězel šíp bylo potřísněné zaschlou i čerstvou krví. Pausinus lehce stiskl pokrčenými prsty kůži vedle dříku a makro okamžitě zavil bolestí. Hmm, to je zlé, vůbec nemůžu nahmátnout hrot šípu. Zaril se hodně hluboko. Řekl Pausinus a promnul si rukou strniště na bradě. Jeden zakrvácený prst mu na ní zanechal karmínový otisk. A jak ho chceš dostat ven? Zeptal se Kato. No, je to docela jednoduché, pane. Tady pomůže jenom extrakce ve směru zásahu toho šípu. Kato si povzdychl a zvedl obočí. Eh, budeš od té dobroty a vysvětlíš mi, jak to uděláš? Ano, ale přitom se už pustím do práce, pane. Centurion makrostále krvácí, takže nesmíme ztrácet čas odpověděl Pausinus a otočil se k vojákům stojícím opodál. Přetočte ho na bok a pevně ho držte. Až začnu vytahovat šíp z rány, nesmí se ani pohnout, je to jasné? Dobře, tak se do toho dáme. Já to udělám, řekl Kato, odstrčil nejbližšího ze svých mužů stranou a chytil Makrona za ramena. Pausinus si prefekta změřil udiveným pohledem, ale nakonec pokrčil rameny. Jak si přeješ? Můžeme? Teď. Kato za pomoci obou vojáků přetočil Makrona podle lékařových pokynů na bok, tak aby měl zraněné stehno nahoře a zbytek šípu směřoval do středu místnosti. Pevně ho držte, ať se ani nepohne. Přikázal jim Pausinus, uchopil bronzový skalpel a odměřil úhel, pod nímž měl nástroj proniknout do zraněné nohy. Potom se zhluboka nadechl, zabodl hrot skalpelu do pokošky na zadní straně Makronova stehna a zajel jim do svalu. Z čerstvé rány vyrazil pramínek jasně červené krve a stekl pacientovi po kůži na stůl. Makro zavil bolestí a pokusil se pohnout. Katoho však pevně přitiskl k pevné desce a voják z jeho hlídky mu zároveň zatlačil na nohy. Prefekt cítil, jak se Makro pod jeho rukama třese. Když tolik krvácí, proč mu otevíráš další ránu? zeptal se lékaře. Pausinus mu odpověděl klidným hlasem, aniž ustal v práci nebo od ní zvedl oči. Jak už jsem řekl, hrot pronikl do velké hloubky. Kromě toho jsem vycítil, že je dost široký, pravděpodobně jde o lovecký šíp. Kdybych se ho pokusil vytáhnout proti směru z něhož přiletěl a zabodl se centurionovi do stehna, jen bych tím jeho zranění zhoršil a způsobil ještě silnější krvácení. Finta je v tom, že provedu řez na opačné straně stehna přímo proti té ráně a vytáhnu hrot ven tudy, odpověděl a teprve teď zvedl na chvilku oči. No, samozřejmě je to mnohem složitější, než jak ti to líčím. Nedivím se Celziovi, že si na tuhle proceduru vždycky tolik stěžoval. Jeho dílo si nejspíš nečetl, ale to jméno znám. Oh, znát jeho jméno není úplně totéž jako vyznat se v jeho díle utrousil suše pausinus, zatímco dál pronikal skalpelem do svalu. Celzova D. Medicína je stěžejní dílo, které musí znát všichni vojenští lékaři. Většinu témat obsáhl velmi dobře, ale zkušenost z první ruky nemůže nic nahradit. Je to přesně tak, jak řekl Hippokrates. Pokud se chce někdo věnovat lékařství, musí projít válkou a protože se náš pobyt tady v Británii neustále protahuje, získal jsem podstatně víc zkušeností než jiní lékaři. Rozhodně víc než většina z nich, dodal a kývl hlavou ke zdravotníkovi. Takže si můžeš oddychnout, centurion je v dobrých rukou. Když Pausinus domluvil, vytáhl zakrvácený skalpel z rány v centurionově noze, odložil ho na stoličku a vzal do ruky sondu. Teď přijde ta choulostivější část práce, Prsty levé ruky řez opatrně roztáhl a odhalil tím živé červené maso pod kůží. Z rány mezi tím volně vytékala krev. Musíme to krvácení zastavit, zdravotníku nalij jsem trochu odsta. Pausinův pomocník se sklonil k ráně, vytáhl zátku z hrdla lahvičky, kterou držel v ruce a vydatně přelil ránu i její okolí odstem. Po chvilce otřel krev i tekutinu, která se nevsákla a další dávku odstanalil přímo do rány. Makro se po celou dobu zmítal Katonovi pod rukama a zmučeně vil. Kurva, to hrozně bolí. Pak ještě jednou hlasitě zaúpil a zůstal bezvládně ležet na stole. Katonovi se v první chvíli hrůzou zastavilo srdce. Co se stalo? Jenom omdlel, to je všechno. Upřímně řečeno, ani mě to nepřekvapilo, tvůj centurion má tuhý kořínek. Většina lidí omdlí po takovém šoku a ztrátě krve mnohem dřív než on. Ten ocet pro něj nejspíš znamenal poslední kapku. Poznamenal pausinus, roztáhl řez ještě o trochu víc a opatrně do něj zasunul sondu. Se zaťatými zuby chvilku pohyboval nástrojem sem a tam a nakonec přikývl. Našel jsem ho. Zajistí ten řez háky, aby zůstal otevřený a pak mi podej extraktor. Zdravotník však váhal tak dlouho, že pausinus rozladěně sykl tamten ten se zářezem. Když konečně dostal další potřebný nástroj, podíval se na Katona. Teď to bude zajímavé, Řekl bych, že máš klidnější ruku, než tenhle pošetilec. Poznamenal a pohodil hlavou ke zdravotníkovi. Vyměnil by si s ním místo, pane? potřebuju mít vedle sebe někoho, kdo dokáže zachovat chladnou hlavu. Na to naprázdno polkl. No, pokud ti to pomůže. Pomalu pustil Makrona a vyměnil si místo se zdravotníkem. Pausinus mu pak podal dva tenké chirurgické háky. Teď musíš držet okraje řezu roztažené, abych se dostal až k hrotu toho šípu. Ne příliš, abys mu neublížil ještě víc, ale tak, abych viděl, co dělám. Je to jasné? Myslím, že ano. Lékař si Katona přeměřil zkoumavým pohledem a tiše se zeptal. On není jenom tvůj spolubojovník, že ne? Je něco víc, přítel? Ten nejlepší, odpověděl Kato. Znám ho od té doby, co jsem vstoupil do armády. Chápu. V tom případě musíš pochopit, co dělám. Jestli mu máme pomoct, nesmíme se nechat dojmout jeho utrpením. Pokud ho máme zachránit, musíme udělat to, co je nezbytně zapotřebí. Rozumím. Tak do práce. Rozevři tu ránu a snaž se mi nepřekážet. Já se postarám o všechno ostatní, řekl lékař. Když si všiml, že kato váhá, kývl hlavou k makronovou stehnu. Samo se to otevřené neudrží, pane. No jo, tak dobře utrousil Kato, uchopil kovové háky a zachytil jimi rozříznutou kůži. Potom ji roztáhl, čímž odhalil karmínově červené maso pod ní. Pausinus okamžitě zalil řez další dávkou octa. Nech ruce v klidu, pane. Kato se vzal nástroje o něco pevněji a napnul svaly paží. Pausinus zatím opatrně obešel stůl, aby nestál v cestě světlu pronikajícímu do místnosti přes okno a zajel do řezné rány extraktorem. Opatrně rozevíral sval a pátral po hrotu šípu. Po prvním vyšetření už předběžně věděl, kde má hledat, a tak mu to trvalo jen chvilku. A tak tady si, kamaráde, zvolal spokojeně. Vidíš ho? Odhrnul prokrvenou tkáň a odhalil extraktorem hrot šípu. Skvěle, odpověděl Kato s žaludkem sevřeným nevolností. Co máme podle cel za udělat teď? Pauzinus neodpověděl. Zasunul extraktor pod hrot, pootočil jim tak, aby ho zachytil vroubkem na nástroji a co nejopatrněji za něj zatáhl. Sakra. Co se děje? Hmm, byl to lovecký šíp, jak jsem se obával. Hrot je plochý a opatřený ostny. Kdybych se ho teď pokusil vytáhnout jenom bych způsobil další škody. No to nevadí. Prostě použijeme jiný nástroj, že? Lékař odložil extraktor na desku stolu a natáhl se pro tenké štípací kleštičky. Pak opět upřel pohled do rány a nařídil zdravotníkovi, ať co nejpevněji chytí dřík šípu. Zatímco jeho pomocník sevřel zbývající část šípu oběma rukama, Pausinus zasunul kleštičky do rány, odhrnul poškozenou svalovou tkáň a odhalil první ostrý železný osten. Stiskl jej kleštičkami v místě, kde vystupoval z hrotu a oddělil ho od něj. Tak to bychom měli jeden, řekl, vytáhl osten, ukázal ho Katonovi a pak jej vhodil do vědra pod stolem. Teď ten druhý. Lékař celou proceduru zopakoval, odložil kleště a znovu uchopil extraktor. Teď můžeme dokončit, co jsme začali, Kato s téměř morbidním zanícením sledoval, jak Pausinus opět zasouvá bronzový nástroj do rány, objíždí jim plochý hrot šípu a opatrně ho zachycuje, aby mu nevyklouzl. A, a jdeme na to! zamumlal a začal šíp vytahovat. Železný hrot byl celý zakrvácený a nástroj z něj po chvilce sklouzl. Lékař však zrádnou část šípu znovu trpělivě zachytil a tahal za ní tak dlouho, dokud se nevynořila z řezu mezi háky, které Kato svíral rukama. Jakmile se mu podařilo vydolovat tak dlouhý kus dříku, že ho mohl uchopit palcem a ukazováčkem, odložil nástroje a vytrhl ho z rány. Z řezu se tak vynořilo osm palců dřevěné zakrvácené střely, která se nakonec s tichým plesknutím oddělila od rozříznutého svalu. Lékař ji zvedl k očím a napřímil se. E, velice hrozivá věcička, jen co je pravda. Kato přikývl a zadíval se na široký železný hrot šípu, z něhož Pausinus uštípl kovové trny. Teď už jasně chápal, proč se Pausinus rozhodl postupovat právě takhle. Kdyby se pokusili vytáhnout střelu opačným směrem, úplně by tím Makronovi zničili stehno, protože by mu zpřetrhali svaly i žíly. Teď to musíme vyčistit a zašít, oznámil Pausinus. Struhli s bylinkami vytáhl chomáč bavlny, vložil ho do mosazné mističky a zalil odstem. Když se do něj vsáklo tolik tekutiny, kolik mohl pojmout, lékař ho uchopil mezi prsty a natlačil do rozříznutého svalu. Stejně pak vyčistil i ránu způsobenou šípem na druhé straně centurionová sténa. Už můžeš dát ty háky pryč, pane. Kato opatrně uvolnil úzké bronzové nástroje a odložil je na stůl. Pausinus mezi tím namočil do octa dvě houby a podal je zdravotníkovi. Přitlač je na obě rány a drž je tam, dokud ti neřeknu, aby se uvolnil. Ano, pane. Přikývil zdravotník a převzal od lékaře obě houby. Pausinus vstal a vyhrnul si rukávy. Líp to dopadnout nemohlo. Povedlo se mi zabránit jakýmkoliv dalším škodám. Pokud se rána nezanítí a pokud bude centurion dostatečně odpočívat, aby se všechno mohlo zahojit, měl by být nakonec úplně v pořádku. Několik měsíců se mu s tou nohou možná bude špatně hýbat, ale to je normální, když tě dostehna zasáhne šíp, nemůžeš nad tím jenom tak mávnout rukou. Myslíš, že se bude bránit odpočinku? Bude ochotný ležet? Kato se už klíbl. Vůbec si nedovedeš představit, začal. No, dobře, tak mu musíš nařídit, ať dělá jenom to, co mu povolím, pane. Skočil mu lékař do řeči. Jenom protože je důstojník, nemá právo ohrožovat všechno, čeho jsem svou tvrdou prací dosáhl. Pravděpodobně mu budeš muset přikázat, aby tě poslouchal na slovo, dokud se úplně nezotaví. O to se postarám. Katonovi bylo jasné, jak se na to asi makro bude dívat. Rozkaz je však rozkaz. A takto jeho přítel bude muset nějak překousnout. E, takže mu zajistím lůžko tady u nás, řekl Pausinus a znovu se otočil k truhle sléky. Vytáhl z ní jehlu a smotané střívko. Jakmile protáhl střívko okem jehly, sáhl ještě pro tři spínací špendlíky. Ta rána po šípu je docela malá, takže ji budu moct zašít, vysvětlil Katonovi lékař. A řez na druhé straně, uzavřu těmihle spínacími špendlíky. Na těch je ze všeho nejlepší, že když si chceš ránu prohlédnout, můžeš je podle libosti vytahovat a pak zase vracet na místo. No, samozřejmě to neskutečně bolí, ale s tím nic nenaděláš dodal a otočil se ke zdravotníkovi. Dobře, můžeš sundat ty houby. Zdravotník přestal tlačit Makronovi rány a hodil obě houby do džberu. Pausinus pak opatrně vytáhl bavlněné smotky napuštěné octem. A je to, řekl s úsměvem, všechno vypadá hezky a čistě. Nevidím tu žádné krevní sraženiny. Nějaké se vždycky objeví, tomu se nedá zabránit. Ale během následujících dní budeme odsávat hnis a s ním zmizí i případná sražená krev. Nebude to vůbec hezký pohled, rána určitě zarudne, ale to je docela normální a v rozumné míře prospěšné. Kdyby se ale zapálila příliš, znamenalo by to, že je tam zánět. Jestli se to stane, lékař zamlaskal, možná bys měl v centurionově zájmu obětovat Asklepiovi. Osobně se o to postarám. Dobře, tak to dokončíme. Pausinus stiskl roztrhaný sval kolem rány po šípu a probodl hrotem jehly kůži svého pacienta. Musí se to šít tak hluboko, abychom měli jistotu, že se stehy nepotrhají. Já používám ovčí střívko, je dostatečně pevné. Po čtyřech stezích střívko odtrhl a nakonec zavázal. Poté obrátil pozornost k řezu na opačné straně stehna a uzavřel ho spínacími špendlíky. Potom však jeden z nich vytáhl a znovu jim probodl centurionovu kůži o kousek dál. Nakonec spokojeně přikývl. Tak, hotovo. Zdravotníku, zavaž mu to. Kato sledoval, jak lékařův pomocník ovíjí nohu jeho přítele pruhem plátna. A teď? Pausinus došel ke stolku na druhé straně ošetřovny, kde měl připravenou velkou mísu a s vodou. Důkladně si umyl ruce a přitom odpověděl na Katonovu otázku. Teď? Teď musíme čekat, jestli se tvůj přítel zotaví. Když pominu nebezpečí, že by se ta rána mohla zanítit, určitě ho čeká spousta bolesti. Normálně bych dal svému pacientovi pár kapek šťávy z Makovic. Ve východních provinciích se dají sehnat docela snadno, ale tady v Británii je mák vzácný jako nežit na Venušině zadku. Minulý měsíc jsem spotřeboval poslední zbytek ze svých zásob. Centurion se proto musí spokojit s odvarem skořené mandragory, rozmíchaným v teplém víně. Otupí bolest a uspí ho. Pokud bude tvůj přítel spát, nebude moc tolik namáhat tu zraněnou nohu a neublíží si. Za jak dlouho zjistíme, jestli se zotaví? Lékař si osušil umyté ruce do pruhu plátna. Z pravidla do pátého dne. Míra zanícení nám do té doby prozradí všechno, co potřebujeme vědět. Pokud bude velké, v ráně nejspíš zůstalo něco, co tam způsobuje problém. V tom případě se budu muset znovu podívat dovnitř, opět vyčistit ránu odstem, potom ještě medem rozpuštěným v teplé vodě a zase všechno zašít a uzavřít. Chápu, přikývlka to. A když se žádný zánět neobjeví, Mám to chápat tak, že se makro úspěšně zotaví? No vůbec ne. Pokud se neobjeví vůbec žádný náznak zánětu, skoro vždycky je to špatné znamení. Vážně? Lékařova odpověď nedávala Katonovi smysl. Proč pak? Znamená to totiž, že zraněný sval odumírá. V takovém případě bych to ale poznal už předtím, podle zápachu z rány. Pak už bych mohl Centurionovi poskytnout na nejvíc, co největší úlevu od bolesti nejzemře odpověděl Pausinus a zůstal stát nad svým pacientem, jehož mezi tím zdravotník otáčel na záda. Pak lékař zaklepal Makronovi na holeň. Kdyby ta rána byla o něco níž, mohl bych v případě nutnosti odstranit odumřelé maso a pro jistotu i trochu toho zdravého přeříznout kost a amputovat mu nohu. Jeho dny ve vojsku by sice byly sečtené, ale měl by aspoň slušnou šanci na přežití. Kdybychom to neudělali, určitě by zemřel. Jenomže s odumírající tkání takhle vysoko by to byl daleko tvrdší oříšek. Celá procedura by trvala déle a centurion by ztratil víc krve, řekl Pausinus a na chvilku se zamyslel a pak pokrčil rameny. Takže se modleme k Asklepiovi, ať je nám nakloněný a ať se centurion makro bez následku zataví. Katona už začínalo lékařovo chování unavovat. Otočil se k Pausinovi tváří v tvář a s chladným výrazem mu řekl Makronovo uzdravení ti ukládám jako osobní povinnost. Zajistíš, aby na něj někdo neustále dohlížel a obstrával všechno, co bude potřeba. Od jídla, přes pití až po tělesnou hygienu. Makro je důstojník, kterého armáda potřebuje, protože by za něj jen stěží našla náhradu. Jestliže zemře, budu mimořádně nespokojený. Velice mírně řečeno. Pro bývalého vojenského lékaře pak ale ochotně najdu místo v bojové linii. Je ti to jasné? Pausinus nebojácně opětoval Katonův ledový pohled. Výhrušky nejsou zapotřebí, pane. Svoje povinnosti beru stejně vážně jako ty. A nikdy nezvýhodňuju jednoho pacienta před jiným. Všichni dostávají nejlepší péči, jakou jim můžu poskytnout bez ohledu na jejich hodnost. Na to ti dávám slovo. Kato v jeho tváři zapátral po jakékoliv známce falše, ale žádnou neobjevil a tak v něm napětí povolilo. Dobře, dávej mi pravidelně vědět, jak se Makronovi vede. Ano, pane, odpověděl Pausinus a sklonil hlavu. Kato se před odchodem ještě jednou otočil ke svému příteli a podíval se na něj. Makro stále dýchal mělce, ale už pravidelněji, než ještě před chvílí a žíla na krku mu lehce pulzovala. Kato ho lehce poplácal po rameni. Opatruj se, kamaráde,